jde se do školy. Čeká nějaký ateliér, vyučuje to učitel, kdo by to byl řek. A on se zajímá o malování, tak doufám, že my malovat nebudeme, protože to bude jinak katastrofa. Tady docela fučí, ale co je fakt úplně nejhorší na Bratislavě asi zatím, jsou schody. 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 A schody. Vy, co mě znáte, tak víte, že tohle je pro mě záchrana. To vám musím ukázat, to mi docela přijde vtipné, že naproti naší školy je úřad práce. O dva dny později. Tak jak jste mohli vidět, tak opravdu jsme v tom ateliéru malovali. Neříkám, že jsem byl teda úplně levej, ale že by mi to šlo, to se taky říct nedá. Vedle mě stál Finn, jmenuje se Marius. Já jsem si fakt připadal jak Mr. Bean. Jestli jste viděli ten díl, byl v té třídě, kde musel malovat ten obrázek, tam měl nějaké dva pomeranče a banán uprostřed, tak nějak jsem si připadal i já. Jsem tak maloval a teď jsem tak očkem se podíval na Mariuse, co tam kreslí, že jsem se potom tak jako nějak vrátil k svému dílu a tvářil jsem se, že jsem s tím svým dílem spokojený nebyl. Ale proč jsem nedokončil ten vlog v ten den? Skončila škola a já jsem si potřeboval jít nakoupit nějaké jídlo. Nevím, jestli jste si všimli v tom vlogu, že sebou jsem měl takovou modrou mikinu. A byl jsem v jednom obchodě, byl jsem v druhém obchodě a tu mikinu jsem asi někde ztratil. Nebo mi někdo čmajznul, nevím. Prostě mikina je fuč. Šel jsem teda domů. Říkal jsem si, fajn, teďka mám chvilku času, tak si půjdu vyprat. Když jsem se nastěhoval, tak ještě jsem se ptal svého spolubydlícího, jak ta pračka funguje. Tak jsem tam hodil věci, navolil jsem program, zavřel dvířka a dal start. Po nějaké době jsem slyšel takový divný zvuk. Rychle jsem utíkal k té pračce a viděl jsem, že tam svítily všechny kontrolky plus červená servis. Volal jsem nejdřív taťkovi, jestli náhodou neví, co by s tím mohlo být. Taťka volal švagrovi, švagr volal zase mi, že má takové podezření, že se otevřely snad ty dvířka během toho praní a že se zasekl motor. Přišel servis, pán pračku rozebral a zjistil, že opravdu ty dvířka se během toho praní otevřely a zasekly se o tuhle spirálu. Spirála to nepřežil. Vedoucí výrobci praček doporučují Calgon. Takže pojďme si to zrekapitulovat. Po 14 dnech v Bratislavě. Zničená postel. Ztracená mikina. Rozbitá pračka. Rozbitý mobil. Těsně předtím, než jsem vyjel do Bratislavy, tak mi prostě spadnul telefon a rozbil se mi displej. A za páté. Ztracený learning agreement. Šel jsem za paní proděkankou, které jsem dával můj learning agreement a můj learning agreement se prostě ztratil. Naštěstí měla udělanou kopii, jinak bych asi musel zpátky na svoji domácí univerzitu a asi všechno znovu vyřídit. Prosím, ať mám teďka chvíli klid. Jak moje maminka vždycky říká, co tě nezabije, to tě posílí. Naštěstí tu mám pivo a to mě posílí. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, nezapomeňte ho sdílet a nezapomeňte dát odběr, který by měl být tady. Myslím, že tady někde. A uvidíme se v dalším dílu, videu. Zase už dlouho a mějte se krásně, mám hlát. Tak to mě poper. Další schody.